ruce, to je hned, aspoň, že mám doma novej taburet, novej taburet. Na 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 na. Pak na mě pohledne svým okem skopovým, zeptá se, co stalo se, a já mu odpovím, podívej se, upadl ti šulínek, chtěla jsem mít ve tváři pár sedmínek, zůstal mi v ruce, co já s ním, ze dvakrát si plafnu, pak ho zahodím, na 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 na. Měla to být jen rodinná idiota, zůstala mi v ruce.